Já děkuji za pozvání, jsem rád, že tady můžu vystoupit aspoň na chviličku. A představil bych vám téma projektu, co jsme zpracovávali pro Thatcher. Je to teda ze soutěže Epsilon, nebo z programu Epsilon. Nejsou to samozřejmě moje, jenom jako moje výsledky, pracoval nás tam 11, myslím. Bylo to poměrně slušná spolupráce a jsem za to moc rád, takže doufám, že to bude pro vás zajímavé. O čem jsme se bavili, tak je to bobr, kdo ho nepoznal. Vytvořili jsme tuhletu metodiku, která je volně dostupná a obálku jsme vybrali takhle záměrně, protože bobr tady v republice naší byl několikrát a byl několikrát vyhuben a teď vlastně jako začíná třetí kolonizaci, tak uvidíme, jak dlouho ho tady jako budeme trpět. Ale sami vidíte z obrázku, že prostě jako tady byl a nikomu to nevadilo, tak snad to tady vydrží. O čem budu mluvit, to jste si mohli přečíst. Tak a proč jsme si vybrali bobra, tak oslovil nás povodí Vltavy, že teda se bobr sem jako dostal na tu Berounku a teď co s ním, tak jsme dali teda do hlavy dohromady a sestavili jsme takovýhle tým různých odborníků ze tady z těch čtyřech víceméně témat nebo okruhů a zjistili jsme, že teda bobra studujeme jako všichni, ale každý jako z jiný části, tak jako u většiny druhů. Zoologie prostě zajímá, jak se ten bobr chová a jaký má nějaký projevy rozmnožování a tak dále. Ochránce zase zajímá, že to je teda evropský zvláště chráněný druh, takže jako je prostě tady vítaný. Správce toku zase naopak moc nezajímá, protože jim boří ty hráze, že jo, a prostě jim tam dává dřevo do vody, což oni vůbec nechtějí. A mimo jiné se teda dotýká zemědělců, který prostě že, zatápí ty pozemky a dokonce třeba jsem viděl na jedné nádrži, že prostě i rybářům zatopil, že se nedostali pak ke svým loďkám, takže jako on je opravdu jako nebezpečný tady. Takže o čem to jako bude, tak moje přednáška bude o metodice hlavně a co jsme se teda snažili, tak bylo vytvořit soubor efektivních opatření, tak, aby prostě bobr tady mohl žít, ale jako přežil, že jo? Jak se říká, vlk se nažral, ale bobr zůstal celý. Takže něco takového. Co jsme k tomu udělali, tak zkoušeli jsme vyjádřit prostě vliv bobra na dřeviny. Ještě, to se pak dostanu, testovali jsme různá ochranná opatření, připravili jsme model šíření bobra v povodí Berounky, vytvořili jsme predikci citlivosti porostu a pak jsme teda sestavili tu metodiku, která jako zahrnuje ta efektivní opatření. Tak, pracovali jsme tady na těch 67 lokalitách. Zde jsme prostě, naše zájmové území bylo povodí Berounky a významný vodní toky na povodí Berounce, na povodí Berounky. A tady jsme se rozhodli, že prostě, abychom to mohli nějak uchopit, tak jsme ty břehové porosty rozdělili do tady těch čtyřech skupin jakoby biotopů v uvozovkách, ale nejsou to ty pravý biotopy, je to prostě takový jako odvozený název. A protože jsme teda že měli omezený finanční prostředky, tak jsme vybrali jenom takovýhle lokality, že mohlo bych jich samozřejmě víc, ale to bych byl ještě v terénu, než to bych vám tady nemohl jako prezentovat. A taky prostě ten bobr jako tady jako žije už docela dlouho, ale do té Prahy se dostal relativně krátce, a navíc tam ty biotopy nejsou úplně ideálně rozložený, takže vidíte, že to prostě taky není úplně správně rozložený v tom území, ale co se dá dělat. A co jsme zkoušeli za prvý, tak jsme vyhodnocovali vliv bobra na břehové porosty a tady jsme zjistili jako první zádrhel a to, že vlastně zoologům se nelíbilo, že bobr páchá škody na těch dřevinách. Jo? Bobr teda škody prý nepáchá, bobr je ovlivňuje, takže jsme zvolili takový jako decentní pojem, jo, že teda bobr ovlivňuje ty břehové porosty, aby to teda prošlo přes ty naše kolegy zoology a oni byli spokojení. Tak a co jsme se snažili, ať chceme nebo nechceme, tak prostě bobr, když pokácí nebo požere nějaký strom, tak prostě někde ten strom vlastní, tak ten vliv, ta škoda prostě tam nějaká vznikne.
A to je na to je náš, na to máme na ústavu, teda bohužel měli jsme, on už šel do důchodu, ex pana kolegu Bulíře, takový expert na počítání a o vyhodnocování různých škod, a který prostě nám pomohl sestavit ještě takovouhle menší metodiku na oceňování škod na dřevinách. Je k tomu takový krásný nástroj, takže kdybyste si chtěli vyzkoušet, spočítat, kolik prostě bobr sežere korun, když okouší jednu vrbu, tak si to můžete spočítat, to je jednoduchý. A tady to jsme vyjádřili, jsme teda nějakou průměrnou míru, nějakou průměrnou hodnotu té škody. Ještě musím doplnit, že vlastně jsme pracovali teda na těch lokalitách, které měly 200 metrů na délku, 6 metrů od břehu, bylo to teda ty 4 biotopy, a ještě jsme řešili, jestli to byl krátkodobý nebo dlouhodobý vliv bobra v porostu. A tady je vyjádřená teda průměrná výše poškození stromů podle různých biotopů s dlouhodobým vlivem. Takže tam, kam se bobr dostane dlouhodobě, tak zhruba na těch 200 metrech vidíme, že třeba ve tvrdých luzích působí ty škody, teda, nebo ovlivní ty porosty tady s těma třema částkama. A proč tu máme ty tři metodiky? To vysvětlím zápětí. Jednak proto, protože pan Bulíř neřekl, že do toho projektu nepůjde, protože jedna metodika mu nestačí, takže si chtěl hned tři zkusit spočítat. Takže proto. A druhá věc je, že jsme zjistili teda první výsledek, že bobr není člověk. Jo, to byl teda první výsledek. Neboť jsme chtěli publikovat článek v časopisu ochrany přírody a ochránci nám řekli, že ne, bobr teda ty škody nepůsobí. Jo, a že vlastně tahle metodika nejde použít na bobra, ale jenom na člověka. Jo, takže když budete chtít si pokácet sousedovi strom u řeky, jo, že prostě bude zima, budete si chtít zatopit, pokácíte mu strom a on vlastně přijde a zjistí se teda, že to neudělal bobr za prostě tady, já nevím, 7 000, ale udělal jste to vy, a takže zjistíte, že vy jste udělal škodu asi za 20 000, třeba když to bude nějaký pěkný doubek, tak třeba za 40 000, a bobr vlastně by to udělal jenom za třeba za 6 000. Jo? Takže vlastně tam jako takový paradoxy vznikají, jo? To se nesmějte, to je vážný. A teď vyšla nová vyhláška s tím, že vlastně budeme teda počítat ty škody už pořádně podle tady ty vyhlášky, teda už daný zákonem, ale zjistilo se, že teda ty ceny tam zůstanou furt stejný, že aby jsme nemuseli moc platit peněz tím lidem. Takže vlastně tady ta vyhláška počítá s cenama z roku 2000, myslím, že 6 nebo 7, jo, a teď si vlastně vezměte, co bylo za inflaci třeba letos, jo. Takže vlastně my jsme, a to se vlastně, tahle ta naše metodika VUKOS, ta je taková jako střední, a ta s inflací třeba počítá, takže si můžete zjistit, že teďka ta inflace je obrovská, takže tady vznikne třeba asi o 10 000 víc ještě. Jo, takže takovýhle paradoxy nám tady vznikají, že teda jako, když se bude chtít někdo domáhat z nároku na své jako náhrady škod, tak to není vůbec jednoduchý a myslím si, že to ani nemá jako význam. No. Ani to teda, jako ono to nemá moc význam, protože žádají o náhradu škod většinou státní podniky povodí, což je vlastně stát, takže z šuplíku A přijdou peníze do šuplíku B, takže vlastně to jako nemá význam, jo, to opravdu. Druhá věc, co jsme vyhodnocovali, bylo testování ochranných opatření. Tady jsme vybrali tyhle ty tři. To už není naše práce, to už otestovali jiní, jako vymizeli jiní kolegové v programu péče. A zjistili jsme normálně, jako to by vás napadlo taky, že prostě oplocení a karisí ten bobr opravdu jako nezjistí, jako nepřekoná. Ten nátěr, což je takový ten abrazivní nátěr s pískem, že ho smíchaný, tak to bobrovi teda chutná jenom málo, no a bez ochrany to on si jako pochutná, takže to je jako celkem očekávatelný výsledek, ale když chcete něco doporučit, tak prostě musíte na to mít nějaký výzkum. A tady je další jakoby výsledek, už jako vážnější, jsou to dvě mapy, dvě predikce, tady jako model šíření bobra na vybraných tocích v povodí Berounky a predikce citlivosti břehových porostů, vlastně stejný úseky břehových porostů mají jedno predikci, jestli jsou vhodní pro toho bobra, a na druhé mapě, jestli jsou teda citliví na tu jeho přítomnost. Záměrně jako na té mapě nic není vidět z dálky, to je prostě pozvánka pro to, abyste se podívali na naše stránky speclab.cz, abyste to mohli prozkoumat. A finální teda výsledek byl, že to byla ta metodika,
tady zase se dá krásně stáhnout schéma, který nevidíte, ale na těchto těch stránkách se to prostě můžete najít. Je to zdarma, budeme rádi. Je to krásný schéma, který popisuje vlastně úplně jednoduše, takže celou metodiku vůbec číst nemusíte, stačí tady ta A3, když si vytisknete. Je to schéma, který popisuje vlastně pro každý ten jeden jednotlivý biotop, co se tam, co ten bobr tam dělá, jakou má ten biotop reakci, jaký opatření tam můžeme provádět a tady nějaké vyčíslení, jakoby porovnání třeba z finančního hlediska, co to stojí. Teď, abyste teda nebyli ochuzeni, tak jsem připravil jakoby pro každý biotop takový stručný shrnutí. Tady vidíte, co ten bobr jakoby způsobí za vliv, když přijde na tu lokalitu. To znamená, že ho požere tady červený, to jsou počty okousaných stromů na těch všech lokalitách. Tady vidíte, že vrba mu docela chutná, ale jako zase prostě půlka přežije a to vrba docela zmlazuje, takže to si myslím, že je úplně v pohodě. A ty ostatní stromy tam moc nejsou. Takže takhle vlastně nějak reaguje ten biotop, co my tady prostě máme napsanýho pak dál, tak co se tím biotopem pak bude stávat, tak ono většinou platí, že prostě když ty stromy jakoby zmizí, tak se tam rozšíří různý keře, případně ty stromy hned zmlazují. Ten bobr taky není hloupej, takže když si prostě vyžere tu svoji lokalitu, tak se posune dál a ona ta lokalita zase zaroste, on se tam zase může vrátit, když jako může a nikdo mu to nezabrání. Takže to taková jako symbioza prostě přirozená, která tam funguje. Co pak s tím můžeme dělat? Můžeme navrhovat nějaké vegetační opatření, to znamená konkrétně pro ty vrbiny, tak tady prostě jako s vrbinama nic moc neděláme, oni se sami poradějí. Když opravdu chceme něco tam zachovat, tak prostě použijeme to oplocení a případně spíš doporučíme, aby se ten břehový porost, který většinou v naší krajině byl poměrně uměle založen na většině toků, tak aby se nechal přirozeně jako rozšiřovat a abychom toho bobra tam prostě nechali žít a spíš kompenzovali ty škody, to znamená zase nějakou formou třeba dotací zemědělcům, aby si těch pár metrů čtverečních prostě dali do LPISu a získali na to dotace. Jo, je vlastně jediný, co to pak mám tady všude napsané, že vlastně stačí jenom počkat, co ten bobr udělá a ono to jako přejde. Jak to bude u olšin, tam je to zase specifický, že vlastně ten bobr ty olše vůbec nemá rád, ale nejhorší je, že on jim docela zatápí, takže vlastně tady vidíte oranžový, to je jako nepřímý ovlivnění, to znamená zatopení a to vám pak řekne kolegyně Chumanová možná, že s tím zatopením pak souvisí jeden patogen, který se tam šíří a ty olše úplně dorazí, takže vlastně když vidíte takový uschlý torza stromů kolem vodních toků, tak to je právě činnost toho patogenu a když je tam dole ještě nějaký rybníček, tak to je právě ve spolupráci s bobrem. Takže to je jako opravdu, pak to docela funguje a ten biotop se třeba změní. A vidíte, u těch olšin je nebezpečný to, že vlastně ten bobr, jak ty olše prostě nemusí, tak sežere všechno v ostatní. Takže když se snažíme teda obnovovat olšiny, tak vlastně, když už tam teda chceme vysázet něco jiného než olši, tak to musíme opravdu jako ochránit, protože když tam ten bobr přijde a nemusí tam bydlet, stačí, když půjde okolo, tak on to prostě může sežrat. Že? Samozřejmě do hlavy mu nikdo nevidí, takže když vám pak někdo řekne, že jsme tady vydali peníze za 10 tisíc, prostě udělali nějaký ploty a je to k ničemu, no tak je to k ničemu, no, ale tak člověk neví, že? Co bude. Takže pak to máme jasanový olšiny, to se blížíme už do těch takových klasických jako dolních niv, do úseku, dolních úseků vodních toků, takový ty klasický nivy, že máme prostě zemědělskou krajinu, ten ještě relativně klikatící se vodní tok a kolem toho takový úzký břehový porosty, to bývají jasanový olšiny nebo tvrdý luhy často. Tam to zastoupení té vegetace je takové pestřejší a vidíte, že i ten bobr tady prostě nesežere jenom tu vrbu, která je tady třeba minimálně, ale opravdu všechno, na co mu prostě přijde, jo? Co mu přijde pod zuby. Takže zase tady musíme, když chceme udržet tu pestrost jakoby těch jaksanových olšin, zastoupení všemožných druhů, tak zase musíme tam třeba i počítat s tím, že můžeme to trochu změnit a vysázet tam třeba nějaké křoviny, třeba ty stromy, co tam chceme nechat, tak schovat do trnitých křovin, aby se tam ten bobr nedostal, případně teda použít opravdu tu ochranu. Most tady nekomentuje tu výši těch nákladů, ale vždycky to vychází tak, že když bychom prostě
žádali správně ty náhrady těch škod, tak vždycky nám to pokryje několikanásobně to, co tam my chceme jako ochránit. Takže ten jako potenciál jako tam je, takže to všechno jde. Pak tu máme poslední skupinu tvrdý dluhy, které se u nás jako moc nevyskytují, spíš výjimečně, ale zase prostě tam jsou zase zastoupeny víc ty ještě vzácnější nebo hodnotné dřeviny a zase vidíme, že ten bobr tady prostě jako si nevybírá a opět tam platí to samé. To znamená, když tam chceme na tom 200-metrovém úseku, třeba když chceme ochránit, zachovat to složení toho tvrdého luhu, tak prostě musíme ochránit 10 až 20 jedinců jako takovou potenciální semenou banku pro ten úsek, případně jako podporu zase ukrytu pro další živočichy. A ono se ukáže časem, že prostě jak se ten bobr rozšíří, takže to bude docela dobrá, jako, dobrá podpora pro ty volně žijící živočichy v krajině, že se tam budou moc chovat, děti si tam budou moc hrát třeba naše, že, a tak dál. Že není jako problém. Tak a co závěrem říci, tak bobr je prostě přirozená součást ekosystému vodního toku, to jako je nesporný. Kdo si chce třeba, když budou teďka ty dlouhý zimní večery, přičíst něco o Yellowstone, tak tam to je krásně vidět, že vysadili tam vlky, že kdysi, vrátili se jim tam bobři a úplně se ten kraj, úplně se to změnilo. Takže opravdu to funguje, jako proč by ta příroda toho bobra jako vytvořila, že, když by tam neměl místo, to je jako nesmysl. Takže ten bobr sem patří, stačí si prostě jenom na to jako počkat, jo? Že člověk prostě má takovou tendenci jako dělat všechno hned teď, protože on to chce ještě zažít, že jo? Za jednu generaci ideálně. Takže vlastně myslím si, že když bychom, co bychom měli dělat, je vlastně jakási pevná ochrana vydobitých pozic, to znamená jako teda ty hráze vodních děl a různý podobné zařízení bychom teda opravdu měli chránit, že to je pak průšvih, když bobr naruší nějakou přehradu, to samozřejmě, ale vlastně v té okolní krajině jako tak jako co, no tak ať si tam dělá, co chce zemědělci, ať si vezmou dotace, kolik chtějí, stejně teďka furt se teďka budou stávkovat, že se jim to nelíbí, no tak ať si tam něco vezmou a to ostatní jako jedno, jo, že prostě, že se vodní břehový porost jako rozšíří o 10 metrů na nějakém úseku za prostě 20 let třeba o 10 metrů, tak jako to nikdo nepozná ani, jo, takže to proč ne. A vlastně s ofenzivou to opatrně, to je to, že vlastně zase hrozí, že když se to prostě otevře, takže se ten bobr tady jako nebude. A nevím, prostě spíš bych doporučoval to využít, než ho zase nějak jakoby šířit. A už poslední otázka, no poslední bod, prostě co jsem říkal, kdo si počká, ten ušetří. A pak jsme tady měli spoustu témat, tak já bych vám jako ukázal jenom tohle to, že vlastně, kdo to nezná, tak to je výřez z webova teleskopu, teďka novýho, to je výřez vesmíru, a kde ta galaxie, vlastně každá ta buďka je jakoby jedna galaxie, prostě z x milionů let vzdálená. Takže vlastně vidíte, že my tady řešíme nějaký jakoby téma bobra, jo? Řešili jsme prostě klima, řešili jsme prostě něco, co se stane za 100 let, a tady vidíte, že jako nejsme jako v tom vesmíru úplně jako jenom my a planeta. Jo? Je tady prostě, existuje to, takže fajně si položme otázku, pak to už končím, jo? Ale položte si otázku, kdo si prostě v létě sednul třeba na 5 minut někam na kopec a jenom tak koukal na hvězdy, koukal, co se děje. Nemyslím si, že by nás tady tolik bylo. Jo? A vidíte tady prostě, že nám sem světlo prostě 100 milionů let a my tady řešíme nějaký nesmysl. Jo, takže stačí prostě si jenom počkat. Děkuju. Tak jo. Velmi, velmi děkuju za neotřelou přednášku s hromadou zajímavých podnětů. A jako správný foglarovčík se zeptám na tu první otázku, která tady byla, ale už zmizela, to je, kde se dá najít v Čechách pěkná bobří hráz, na kterou by se člověk mohl podívat? No, teď skoro na každém malém toku jako bude nějaká. Takže já myslím, že tady kazatel chtěl zrovna jako konkrétní. Konkrétní, tak počkej, já vzpomenu. Tak třeba, když pojedete tady kousíček za Prahu ke Kačáku nebo Loděnici, tak vlastně mezi Hostímem a Ústím Berounky je taková pěkná hrázka, taková schovaná. A ještě jako lepší jsou třeba v tom Českém lese, tam to jako máme probádaný, že na horních tocích, prostě nějaký Kateřinský potok, tam to jsou úplně, to je pasta pro oči. Super, děkuju. Jestli můžu další teda otázku.
Jak velká je teda populace bobra evropského v povodí Berounky? Povodí Berounky to teda spočítání nemám, ale vím od kolegů zoologů, že vlastně kapacita prostředí pro celý Česko je zhruba 20 tisíc jedinců a máme tady asi, řekl bych, že přes 10 určitě. A v na Berounce... 10 tisíc nebo 10 jedinců? Ne, 10 tisíc určitě. Na Berounce bobr začal už, já nevím, před možná 40 lety se sem šíří z Bavorska, přelez kopec normálně. Přelez rozvodí a šíří se prostě po horních tocích až na Berounce, až k nám do Prahy, až vlastně na Labe se dostal, což kolegové zjistili. A pak tady byl dotaz, jaký jsou vlastně přirození bobří predátoři v současné krajině? Tak když odmyslíme člověka, tak je to vlk a nějaký takovýhle větší savci, což třeba bude zajímavý zjistit, jak se ten vlk s bobrem jako chová, třeba v tom českém lese, ale jinak to jsou spíš asi taky nějaký klasický jako nemoci a různý paraziti. A i třeba má toho vlka, jo, on třeba sežere, jako, já nevím, na těch jakoby větších územích se udává, že třeba 30% potravy může tvořit bobr, jo, a tak, ale u nás je to, a je to taky, teda jsem neřekl, je to hodně si brání bobru svoje teritoria, takže je tam nějaká jakási konkurence vnitrodruhová a vlastně jako jakýsi přemnožení třeba jako podobný nutrím, to jako nehrozí, jo, že bobr prostě je opravdu rodinný typ a když mu tam přijde nějaký nevzhanej host, tak ho prostě vyžene. Nebo je vyhnán, že ho záleží, kdo vyhraje. Takže vlastně můžeme modifikovat lesácké heslo: zabij bobra, zachráníš strom, zachraň vlka, zabiješ bobra, zachráníš strom. Tak jo, děkuju moc a